Toblerone. Spáchne po sobě, doktor. To koule neví. Koule se mnou na záchod nechodí. Trefí se ze domísy. To je ve hvězdách. A ty krásu, máme natřískaný mrazák. Stále tam 17 stupňů. Já nevím. Experiment zatím úplně nevychází. A když tam dám víc těch chlaďáků, jo, a oni to mám takový pocit, psali... Mám takový pocit, že oni to psali v rámci jako džungle, ale normální klimošky. Že tady s tímhle asi nic, žádnou větší díru do světa neudělám. S tím pasivním chlaďákem. Co dělá uši? Dřevo 312. Hele, uši můžeš kácet asi třeba. Když je nezbudíš ostatní, tak můžeš jít kácet něco. Bobule radši sbírat nebudeme, toho máme dost. A jo, jo, Johne, musíš to oddělit. Vykřiční koule, mezera a otázku. Tady budou další ubikace. Bude ideální. Tady prodloužíme pak sklad. To bude sklad číslo 1. Další sklady, protože se budeme, primárně se budeme rozšiřovat takhle. Tady tímhle směrem. Takže uvidíme. Jo, lovit něco bychom, no. Za 2 hodiny vepřový maso. Budete žít prostě z toho, hele, oni, ale oni jsou spokojení, ne? Nedostatečná relaxace, spal v horku. Když jim dám do pokoje pasivní chladič, tak budu mít neskutečnou spotřebu dřeva asi, co? Rušený spánek. Cítím střední bolest, rušený spánek. Dostatečná relaxace, -5. Ve tmě. Kde jsi ve tmě? Je tady, aha, tam je tma. No to je, no. To máš blbý. Máš hlad, tak si běž najíst. Máš hlad, nevzhledné prostředí. Jiřábek Borax jsi mě odmítl. Vole, dej ti to manželka tvýho bráchy. On se jí snaží zbalit. Snažil se jí zbalit na to, že jí pochválil její schopnosti ochočovat zvířata. Ale Jiřábková Boraxisová se mu na to vyprdla a mlčela. Tyhle, to je manželka jeho bráchy a on jí balí. No, tak tohle z toho ještě budou slušný. To bude slušná telenovela, normálně. Mohl byste nechat vyhladit nějaké zdi, třeba spíš jírně. A co to má za efekt? Když to vyhladím, co to dělá? Označí hrubé kamenné zdi, které mají být vyhlazeny. Co to má co to způsobuje? Kromě toho, že to bude hezky vyhlazené. No jo, shnilo nám vepřový, úžasný. Normálně možná v rámci zvětšení místa tady uděláme to takhle asi. Asi jo.
Jen se ti líbí, že je to vyhlazené, aha. Ne, nemohl bych. Je, počkej, furt hledám někoho, koho lovit. I když vlastně my máme plný mrazák, nepotřebujeme lovit. Ale potřebujeme kvůli kožišině a kůži a všemu. Honga B, pojď sem, máme pro tebe luk. Ty krásu, trojkovej, Santi se nějak to. Ty kráso. Tak. Pro boha ty léčiva už. Už ty léčiva, snad tam to nějak nezhnije. Škoda, že se, když tady označíte takhle celý pole, že se tady nenapíše průměrná hodnota všech těch, jo, že tady je jako 49%, 49, okej, 39, jo, a tak dále, 26. Že když označím celý pole, že se mi tady nenapíše průměrná, jak se to jmenuje, průměrný stav růstu je bla bla bla. Abych měl aspoň nějakou představu, jakou, jaký tam je. Bylo docela dobrý, by se mi líbilo. A nebo stav růstu od do, aby to ukázalo to minimum a maximum. No jak nebyl špatný. Hele, pojďte si dělat nábytek nějaký. Zatím komody uděláme hezky tady. Uděláme takhle komodu jednu, takhle komodu druhou. Ze dřeva všechno hezké, to schoří pak případně. Tak, výborně. To je zajímavý, já zadám. První tuhle, pak tuhle, pak tuhle, pak tuhle a oni jdou stavět tak, tak a tak a tohle. Nebo stavět, oni tam dodávají materiály, jenom teda staví Ghost a Honga B. Tak jak jste se předvedli? Tak schválně jo, Ghoste. Dvojka, jednička, okej. Okay. Hele, tady píšou komfort, to předtím nepsali. Trojka. Dvojka. Jednička. Myslím, že už si se to asi úplně nelíbilo, když tam spala, že jí tam někdo dělal takový bordel. Ty čelenky bych mohl dělat, co? Když na to máme ten úkol. A kmenová čelenka. Z čeho se to dělá, prosím? Prosím vás, z čeho se to dělá? Jo, to je takhle. Aha, no tak to bude drahý, ty kráso. 50 surovin na čelenku, ty vole, co to je za čelenku? To není kmenová čelenka, to je náčelníková čelenka, ne? Na to potřebujeme látku. A my látky máme jenom 64, my uděláme jednu čelenku. Velbloudí vlnu. Nemáme vlnu. To potřebuje vlnu. Nebo vlákno ďáblovo. Nebo látku. Esteticky. Nemáme. Rušíme, nebereme, bohužel, smůla. Dick je ten prudíč bramboroid. Jak to cenzuruje toho Dicka? Taky vtipný. Tak nazdar bramboroide. Co jsem to chtěl udělat? Jo. Rozšířit mrazák. Míň jak 17 stupňů tady nebude. Zkusíme přidat ještě druhý ten pasiv, ale já mám pocit, že to asi neudělá žádný. Že to nebude mít žádný efekt. V tomhle prostředí je asi minimum těch 17. Nekompetentní kuchař, otrávil uši, to je výborný. To je furt 17. Ježíš, Santi taky se otrávil do prkínka, ale už jako... Co tam Čiče dělala? Robert se pomazal se Santim, okej. Okay. Kus masky, ty jsou, no jo, ale ten úkol je na čelenky, ne? Že to je frakce? Nebo tady? Ne, to je vlastně tady.
To je na čelenku. A jako asi neukecáme, že jim dovezeme. Hoši, jako, hele, čelenky nemáme, ale máme tady výborný masky ze dřeva, jo? Jo, jako, nemáme ty čelenky z té alpačí vlny, ale čelenky, ale tahle, nemáme ty čelenky z alpačí vlny, ale tahle maska jako ze dřeva je lepší. A když si vezmete dvě, tak máte třetí zdarma. Ale nevím, jako, nevím. Santi by nám mohl vyrobit, zkusit vyrobit něco nějakou, co by se nám mohl vyrobit? IQ. Ne, blbý, že se tady nepíšou ty statistiky vrací oštěpy. My tě i tak máme rádi, okej. Okay. Vystylovat, ne, kašlu na ně. Nebudem nikoho stylovat. Dnes jsme dostali úkol. Docela dobrý. Když jim dodáme 8 čelenek, tak pak nám dají vyvolávač tornáda. To je jako fajn, ale hold. Nemáme čelenky. Nemáme látku. I když já jsem taky vůl, že já bych mohl pěstovat bavlník, ale to se nestihne asi. A máme tady ještě někde nějakou, kromě tohohle teda, jako úrodnou půdu. Tady je úrodný půda, hodně, hodně, ty kráso. Že bychom to zkusili tady vypěstovat. Je to tady, ne? Úrodnost půdy. Co tam je? Rychlost hůze, OK. A bavlník. Tak jo, zkusíme vypěstovat bavlník. Už jsi se pozdravila s Boraxisem a Boraxis tady hází ty šutry a ahoj uši, koukej jak házím ty kameny, jo to je pek. Jeřábková už spí, Boraxis taky. Co ten Ghost, pokoušel se zase o tu? Horste, a to se vyplatí přesně. Když nemáte hovězí, tak tam dejte vepřový, a když nemáte ani, tak tam dejte třeba gotaj, no. Dejte tam limetku, když nemáte limetku, tak tam dejte citron, a když nemáte citron, no, tak tam nedávejte nic, jo. My to pořádně proházíme na tý pánvi, no. No, jo. Jak byla ta písnička? To byla Jirka Babica. Už je celá taková chudák poblitá a jde sázet bavlník. Tak si to užij. Blé. Tak to je pomalu nějaká epizoda South Parku, ne? Eričku, pojď vyprávět mamince, jak jsi se dneska měl ve škole. Mámo, neštví mě. Teď jsem si vzpomněl. Jeden z těch prvních dílů, ne, kdy Cartman jí dort a otravuje ho ta kočka furt. A on, ne čičo, to je můj dortík. Ne čičo, to je můj dortík. Mami, ta kočka je Robertek. A prostě to, hop, mě to pobavilo, no. Tak. Já ho nemusím vykácet ještě ten prales. Ach jo. Vypadl ti vykřičník, ale ten byl tak dobrý, že vykřičník se ještě válí na zemi smíchy.
Díky, koule. Dobrá. Tady máme teda kameníka, že můžeme udělat kameny. A skladiště tohle. Takže tohle evidentně bude furt na 17 stupních a jedno, kolik tam je to. Takže to z toho hodíme do háje, protože to nám bude žrát dřevo akorát zbytečně. OK, to jsem potřeboval vyzkoušet. A jak, co budeme teda, jak budeme postupovat dál v tomhle případě? V tomhle případě budeme muset počkat, až nám Santy vyrobí, vyzkoumá elektřinu a pak budeme muset zkoumat klimatizaci. Tak, No, jenže předtím, než to uděláme, tak budeme muset vyzkoumat i baterie. A vlastně i solární panely asi. OK, tak jo, tak možná někdy. To byla narážka na tvoje jméno. Family friendly joke. Sumi. Pronásledovaný. Aj. Geolog. Geolog. Jménem Beatrice. Beatrice. Jo, já jsem Beatrice. Je pronásledovaná skupinou příslušníků kmene z frakce Pact Banrar, jo, s tím máme nejhorší vztahy. Žádá tě ochranu a nabízí ti, že se přidá ke tvé kolonii. Beatrice říká, že má až 63 let, ty vole, už dva roky do důchodu. Ale zrovna nemá čas o sobě podat více informací. Tak varování, pokud nabídku přijmeš, budeš se muset vypořádat se skupinou příslušníků kmene, kterou má za zády. Její skupinu tvoří dva kajícníci. OK. Vakající nic. Neboj, narážel na to jen doktor Z. Jo. Hele, narážel na to doktor, tak jako... Hele, máme léky. Juhu, první z to... Tak asi to nabídneme bezpečí, že jo? Nabídneme bezpečí tady. Beatrice? Nebo Beatrice? Nebo Beatrice? Ne, Beatrice z Itálie. A mamma mia! Nabídnout bezpečí. Nazdar Beatrice, vítej. Kam, kudy jdou, kudy přijdou. Tady nemám vůbec žádný pytle s pískem. Slabina naší obrany. Menší riziko zhroucení, to je super. Hele, vy dva se naverbujte, protože půjdeme verbovat. Půjdeme, Ghoste, ty taky. Santy, ty se běž najíst, ty vypadáš, že zemřeš za chvilku. Hongabe. Už si vypadá taky, že zemře. Hongabe, připravena. Ghost, připraven. Žeš, mě štve, jak to tady zarůstá vždycky. My jsou pak super, duper pomalý. Kde je druhej? Přepadej! Karo a Emu. Ha. Mi nikdo neřekl, že to je frakce nudistů. Bych se hnedka přidal. Výbava. Keys od... Fakt jsou to nudisti, oni mají jenom... Ty krám, to jsou fakt nudisti. Beatrice! Utíkej, Beatrice! Umíš, co umíš? Ty kráso! Drsňák! Rychlý chodec! Slaboch, co je slaboch? Proč je slaboch? Práh bolestí, minus 60. Ty zbabila, dokonce i malá bolestí znehybní. No, ona není na boji. Dobrá. Hornictví 11, socializace 9, zvířata 6, 4 řemeslo. Nice. No tak to je paráda. Beatrice, mám pro tebe tady hezkou postel novou. Hezký si tady. Tak. Tak, to je tvoje. A běž si pro jídlo. Výborně. Jeřábková. Ta už tam nedojde, to bude po boji. Santy, ty jsi ještě otrávený? Jsi otrávený, tak musíme vzít Jeřábkovou. Jeřábková, ty máš prosím tě ký, který má 5,64 poškození na blízko. Máme něco lepšího než 5,64? To bude stejný asi, ne? 5,64. Tam není kvalita ani u těch kýů. Tohle je poškození na blízko za sekundu, to je menší, ale můžete zase použít na dálku docela, ale ona to bude chtít asi střelbu, ne? A ona nemá střelbu. Má, docela se učí, hele. Tak ti dáme vrací štěpy, hele, asi to vidím.
Ten nůž, to je mizerný všechno. Ten je na prd ještě. 5,85, on má víc dokonce nůž. Hele, pojď se vybavit tímhle rychle. Jo, on je rváč vlastně, on je rváč. A prkínka, tak ti dáme kudlu, no. 28, 33, sakra, borak si s tím bude muset něco... Borak si s tím bude muset něco... Hele, Beatrice, táhni, jo, tady se bude bojovat. Tady pojede do tuhý, jo. Koule, budou nějaké ztráty ohledně Lestrangeové. Beatrice Lestrangeová. Počkej, ty tady budeš pohybovat strašně pomalu. Ale už jí konečně přišla. Piu, piu. Piu, piu, piu. A zrovna mezi past. Au. Hurá, výborně. Už zdrhá. Počkej, nezabijte ho. Ulovte ho! Ty vole. Hele, vy už ne to. Jak je na tom? Ještě, že už máme ty léky, ty bláho. Velmi špatný smrt za boj na blízko konstrukce, vaření. Ty vole, Ghoste, zachraň ho, zajmi ho. Zachraň ho, zajmi ho. Hele, postavte mu tady, ty se odverbuj. Postavte mu tady postel někdo, pro boha, nějakou hezčí taky stav, nábytek. Tak. Jedničkový nože samý. Hele, my jsme jí dohnali. A, zabili. Tak nic. Pomoží na pěst, ok. Ty se běž. To. Sněz. Svlékni, už jsou nahatý. No. Dobrá. Běžte pryč. A uděláme tady hrobeček, teda další. To bych vlastně mohl spíš udělat... Když já to mám rád na jednom místě, no, ale tak... Z hlediska praktičnosti teda to uděláme někde tady třeba. Tak. Svlékni ho, než umře. Činnosti. No to víš, že budeš řemeslnice, ty budeš naše vrchní řemeslnice. Umělkyně, hele, na umělce si zatím ne, a klidně ti to nechám, ale stejně nic neděláme teďka. Vaření 4, to je furt lepší než tyhle dva joudové. Kdo je vytížený? Ty jsi vytížená taky, ty krásou, trenér. Hele, já ti toho trenéra možná asi... odstraním, nebo necháme, horníka ti necháme, ty dělá všechno. Tak nebudeš uklízet. A výzkumník. Tak. Hele, už nám může chodit, Karo. Mimochodem, kamaráde. No proto, už jsem myslel, že ho budou léčit těma lepšíma lékama, to je jenom pro nás. Ty bys pojmenoval Beatrice Sadílek Robertová. Dojíš to. Ten hrob přesuň, už ti odnesli mrtvolu jinam, tak ať ti to neštve, že nemáš hroby u sebe. Ne, on je tady jenom. On to bude kratší, než to nést sem, to je jedno. Je to kratší stejně. Dobrá, to nás přináší k tomu, že máme tady Beatrice, geoložku. Beatrice. A to je, prosím pěkně, příslušnice kmene z frakce Divočáci, což jsme teda my, ale předtím byla z té jiné frakce. OK, nic. Středověké princátko, v dětství. Na středověkém světě patřila Beatrice k nižší aristokracii jednoho starého království. Vyrostla v kamenném sídle, obskakována úslužným lidmi z nižších vrstev. No tak to tady bude mít stejný, no.
A počkej, tohle, zdravotnická, ne. Někdo... Ještě byl zraněný od nás, ne? Hongabe, kde je Hongabe? Jo, Hongabe spí u sebe, OK. Tak. Je to? Zlomenina. Teď nevím, jestli zlomenina, jakože zlomenina... Jestli zlomila nůž o tu dřevěnou nohu, anebo jestli má zlomenou tu nohu tím nožem. Těžko říct. Takže Beatrice, byla princátko. Takový to život nenaučí žádným technickým dovednostem a vyvolá doživotní averzi k manuální práci. Ale Beatrice se velmi rychle naučila způsoby společenské manipulace. A to má ještě konstrukci hornictví a zemědělství minus jedna. Okay. Dospělosti, hornictví plus 8, pracovala s horníky a kopáči, rozpoznávala druhy skal a přírodních formací. Během svých let v podzemí také získala zkušenosti s opravami důlních strojů a jiného technického vybavení. Takže, OK, kdo chce být Beatrice? Nech napíše já. Ale samozřejmě podotýkám, že to nemůže být nikdo z minulých kolonistů, protože ty se reinkarnují v této kolonii jako zvířata. A to je všechno. Takže tak. Darlone, ty tančíš na tenkém ledě. Takže má někdo zájem o to býti Beatrice a stát se součástí tady naší kolonie? Napište já. 63letá dáma, ale umí toho hodně, bude platnou členkou kolonie. Bude platnou členkou kolonie. Uvidíme, zdali se někdo přihlásí. Tak. Jo, ono není všechno, ono, my jsme sklidili jenom tohle. Tak to jsme měli za štěstí, že aspoň to vyrostlo, protože jinak bychom neměli léky na to. Jak je na tom ten Karo? Má astma. OK. No proto, už jsem ti to chtěl zadat, Ghoste. Máš dneska jako docela dobrý chvilky, ale pak ses tady zastavil v tom, a tak nevím, normálně. Můžeme ho přesunout tam? Asi ne. Chci si přehrát svoji oblíbenou písničku? Chci. Chci přehraj, ne? Darlone, přehraj si? Proč máme 21 jídel, když máme dělat jenom 20 jídel? A budeme dělat jenom 15 jídel. Stačí. Tak, hele, už já 7, ty krásu, to je docela slušné. To je docela solidní. Jo, víte co, já bych mohl? Ona se mi tam nechytla do té pasti, že jo? Teď mi tak napadlo. Aha, teď mrchý, ale to nejde. Se mi to takhle... vím, no. Tak, Ghoste. Šup tam, sní? Sní? Sní. On byl ona. Emu byla ona? Nebo on? Nevím. Každopádně půjde do hrobečku. Tak, šup. Nazdar. Nazdar, bazar. Tak, Karo je v poutech, zpomalený pohyb, vězeň, snížení odporu, zbývající odpor. Takže snižujte odpor. Hongabe vylečil Hongabe, Jeřábek, Boraxisová vyléčená. Santi blije zase. Už se zotavuje z té otravy. Dobrá. Musí to být vyloženě jako extra místnost, anebo... Nebo to stačí takhle jako oddělení, aby to nebylo u sebe. Beatrice, jo vidíš to, Beatrice, tebe bych mohl, si modlíš, okej. Okay. Tady třeba taky udělat. Tohle, my nemáme dřevo, to je krásný. Noční stolek a komodu. Tak, ale všichni
všichni budete teďka kácet. Všechno tady okolo. Pokácejte, tak. A tohle taky pokácejte, protože to mi tady vyloženě vadí. Tak, Braxisová jeřábková se uzdravila. To mi připomíná, že tady bychom ještě měli udělat menší nějakou obranu, tak, jenom aby bylo jakože. Nazdar Tomi, vítej. What the hell? A je, Karo má infekci. A jo. Zdor snížen, špatná nálada. Čím to asi bude, hele? Čím to asi bude? Že máš špatnou náladu. Nevím, nejsem si tím úplně jistý. Hele, zachraňte ho, on je dobrý. Já ho chci. Jaký má vztahy? Emu byla... Obsah. To byla ex-manželka. No jako jestli budeš chtít, tak ji vytáhneme, že jo, to není problém, ale... Už to asi zpátky nikdy dohromady nedáte, ale... Hongabe! Co děláš zase venku? Házíš šutry, to je hrozný. Taky pojmenuj sadílek R... ne? To zní jako nová řada amputací. Co vůbec má... V čem má infekci? V trupu. Ale já ti nevím, jako sice přezdívku mám doktor, ale diplom nemám. A úplně si nejsem jistý, jak se amputuje jako trup, jo. Myslím si, že to takhle nefunguje. Možná se pletu. Dobrá, tak to je, jestliže nikdo nemá zájem, tak to necháme na příště. Jsi, ty jsi neviděl futramu? Viděl, už si nepamatuju. Už se uzdravila. Uzdravila, výborně. Tak, máme dřevo nějaký už konečně, máme nějaký dřevo. Taky tam postavte, no výborně, aspoň tam má světlo. Hele, jak je na tom? Má starý střelný zranění. Všímej střelný zranění, to je zajímavý. Vztahy. S Boraxisem se rozumí, s Ghostem vůbec, nebo spíš Ghost jí nesnáší. Ale, ok, dobrá, to je v pořádku výbava, to je krásné. Až na ty, na kožich. Kožich, proč máš kožich pro boha? Užij si to v kožichu. Má doktor Z titul? Je to tak? Jak to víš, koule? Jak to víš, že mám titul? To amputuješ obě ruce, what the hell? Infekce rány, pravá noha. To bude ještě zajímavý. Karo, hele, Boraxis, máš službu. Uši má službu, evidentně. Uši, jak seš na tom vůbec s tou? Jo, ty máš šestku, že jo? Nevím, jestli to necháme Boraxisovi radši. Sorry, necháme to Boraxisovi. Tak. 34%. Ve stresu. Fakt. No máš tady kytku hezkou, denívku. A jaký, doktore? By tě zajímalo, co? Jedle chloroform a vzít to u hlavy a ostatních končetin. Nový přišíte na volné místo. No jenom. Hongave se nám uzdravila, to je krásný, tak se nám to všechno tak nějak uzdravilo, zvětšili jsme trošku mrazák, možná budeme mít dalšího, máme další kolonistku, možná budeme mít dalšího kolonistu, dobrá, léky tak nějak máme, jsme zazásobený, to je fajn, tady nám musí vysadit ten bavlník, abychom měli látku, tam je docela úrodná půda, a můžeme pak začít vytěžovat tady tuhlenstu. Jo, vidíte to, Beatrice. Mezení, kopírovat, sdílet, tak. A jo, můžeme to tady vytěžit. Ještě nevím úplně, co tam uděláme. To může být takový, tady to můžeme ještě zastavit. A
Může to být taková úplně ta nejvnitřnější ten okruh, jako kam se stáhneme, když to bude úplně špatný. Koule, tak třeba BC? To mám taky, no, ale pak mám ten další. A... Takže, hele, Krisa! Budeme mít krysí hambáče. Budeme mít krysí hambáče. Ještě si tady podíváme, jestli nenajdeme něco na lov. Uši už dlouho nebyla na lovu. Slona lovit nebudeme. No ale. To je krásné. Tady máme divučáky a opičáky. Akorát sloní nosorožci nám... Ne, tady máme slony, nosorožce, super. Máme všechno tady. No dobrá, tak se nám to, divočáci si nám tak nějak zase jako lehce rozšiřujou. Honga Bay, nová Stardust, že ty ženy jsou prostě nejlepší, no to si píš. Jo. Honga Bay je možná dokonce ještě lepší než Stardust, bych to tak viděl asi v rámci té kolonie. No. Ale jo, hele, funguje to. Uši, musím říct teda jako zatím mě ty... Dneska mě ty činnosti vůbec netrápily, jo, mimochodem. A ono to bude taky tím, že musím víc využívat priority. Že musím manuálně dávat priority. Takže já si to přečtu, nebo já jsem to tak jako prolít, vím, co jsi tam napsal, ještě si to pořádně přečtu, až na to budu mít myšlenky, ale já jsem zatím spokojený, já nechci si v tom moc hrabat. Takže možná, až mě to naštve, tak využiju tvých rad a nějak to upravím. Asi určitě mimo stream, protože to by... zabralo půl streamu, ale jo. Každopádně to taková brutální analýza jako činností, to se jen tak nevidí. To se jako upřímně asi nemusel se do toho takhle pouštět až moc. Kde je vzhůru? What the hell? Jo, ten míš, to je ta krysa. Ty vole, jeden zásah a mrtvá krysa. Uši, to je... Ele, jo, to je ježík. Já už jsem myslel, že budu lovit kapibaru. Dobrá. Jo, hezké. Těžíme všechno. Dobrý, nic. Jdeme, uložíme. Divočáky připíšeme. Tak, odejdeme do hlavního menu. A to byli divočáci dneska. We'll be right back.